ten rapid měl prostě řadu oddělení. A já jsem byla v takovém oddělení, kde se jim říkalo poradci. No, no, měli jsme prostě na starosti některé podniky zahraničního obchodu. A mě počase jako začalo vadit, že, ale nebudu to vykládat, ale prostě, že někteří dostávají úkoly na veletrzích v západních zemích a někteří jako já ve východních zemích pouze. Ona mi to teď dovysvětlila, jedna bývalá kolegyně říkala, no to jako se navrhovalo někde na vedení, ale ona tam seděla kádrovka a seděl tam nějaký odbor bezpečnostní a pak to projednávalo KSČ, jo, tak v tom podniku. Vlastně to KSČ rozhodovalo, tam se dělá sice nějaká bába, která uklízela a další bába, která, pardon, že to takhle říkám, další bába, která se dělá u dálnopisu, protože byla prověřena a ty jako rozhodovali, spolu rozhodovali o tom, co kdo umí a neumí, nebo co by mohl, nemohl, jo. No, já jsem jezdila teda chvíli do Maďarska. Ono to nebylo špatné, že jo, na začátku, prima. Pak jsem začala jezdit do toho Lipska. No, ale pak jako jsem si myslela, že dostanu zastoupení hamburských veletrhů, ale to mi řekli, nejseš ve straně, tak ho nedostaneš.